Ya potom možná. Ruff, ruff. Špiče. Miluju tě, čau. Ty vole. Tam mají dobrou, ale. Don't be scared. Kdo má rád Bubu, ať se usměje. Kamán, nevím, co na to, s tou Wikifuna se ptáš, prostý ho tam nar... Halo, Bubo? No? Bubo? Jakube? No? Co to bylo? To? Jakube? No? Já jsem dostala rošádu tady. Jakube, co to bylo? Jo, sorry, já jsem miskliknul Vardu. Miskliknul Vardu, jo? Je, nejsme na Baronovi? Ne, dobrý, ne. Ne, dobrý, falešný poplach, nech to byli. Děkuju za srdíčka do chatu pro Bubu menší než... Vadí, hlavní je, že můžeme strávit super čas spolu. Jo, jako ve hře je to dobrý. A... Jinak... pěkně smrkáš, nebo? Jakože... dobře hraješ, že tak. Děkuju. No, jo. Ježišmene. User in your channel timed out. No, a Jakubovi to spadlo. No, Bubovi to spadlo, chlapci. Buba tady není. Miluju tě, čau. Ty vole. Tam mají dobrou, ale. Jo, čím to někdo tu prdel, dík. Ale bez toho, co jsem říkal. Máte 18 dní, 18, za 18 dní bude Buba, no. Za 18 dní bude mít svatbu s Bubou. Hej, rychle nějakou radu. Co mám říct, abych... No, něco... Že na ten bowling bych zašla, no. Zaš... se mnou? No. Svůj lux. Ty máš vysavač? No. No, abych potřebovala jako nějaký jako na furt. A. No tak... no... já ti... já to nedělám, jako můžem... no, víš co, tak kdybychom třeba bydleli spolu, tak nemusíš se opočívat na zách. No, jasně, no. Jo! Jak by si popsala Bubu jedním slovem? Asi... kamarád? A děkuji za 2 eura. Baby! Bubo, přestaň honit a mluv. Takže takhle, no. Jakube, dělej. Jsem bez... jo. A jak blízko? No, jakože... mimo srdci maximálně tak, ale... nevím, jak ve hře.
User in your channel timed out. No, a Jakubovi. Ale asi bych si dala vytetovat jí jako Jakub, třeba na prso. Otázkou je, a to by bylo jakoby i multifunkční, že by to bylo jako Jakub jako Logic a bylo by to Jakub jako Buba. To je dobrý nápad, ne, chat? Ale jediný, co fakt nám ráda, tak nám ráda žlutý a oranžový kytky. A nemám ráda takový ty žíhaný kytky. Jako ty žíhaný karafiáty, nám ráda žíhaný růže a tak. Fakt mám ráda červený a nejvíc mám růžový a fialový ráda. Růžový a fialový, pak červený a nemám ráda žlutý a oranžový. Vidíte někdo od chatu, jak říká, že nemá ráda žlutý. A ty žíhaný, ty jsou nejvíc odporný, prostě žíhaný kytky, fuj. Bleh. Hele, asi... Že... Oh, oh, oh.